Pojď, šrubuj to. Počkaj, tam je závěr do kapoty, vole. Pojď. Pojď pryč! Dobré, stačí. Povol to. Tady vlk. Povol to. Juni, pojď. Co jedu? Dobré, to už šrubuješ ruku, vole. Ne, a tady ještě druhý, ty pičo, třetí, vole. Já tu mám 3, ty pičo. Já si povolím vydrž. Kurva, tak si seber další, není tam? Není. Ta basa je vybrakovaná. Ještě, vole. Ne. Ještě? Ještě povol to. Tu tvoji stranu hlavně. Tu matku, kde jsme kusem ztratili. Bude ruku. Ruku to nepůjde, ty barane, vole. Tak už to je. Dobrá. Dík! Pojď si. Holku hrubé, vole. Ona má být, to je vibrator. Jo? Stromej to trochu. Ty pičo, to je na kartě. Colin McRae, vole. Dobrá. Ty pičo, to je... Co to byl, to je stabilizátor, ne? Ano. Šrubky, pojďme už. Počkej, a teď bude problém ten zemen tam. Piču bude problém řemen, to tam nenasadíš. Já to natěsnu. Ukáž? Ne, to když přišrubuješ na býka. Nemáme golku, vole? Staně víc vercajku příště, vole. Já jsem myslel, že budu tak povolovat stěračem. Ona už vidět. Vydrž, vole. To háže jak děvka. Háže to, no. To háže jak děvka, no. No, to předtím házelo víc. Jo? Pojďme, vypni to, jedeme. Teď. Počkej, tady mám tu hodinu. Je tam? Daj. Máš pásku? Kde je pásku? Chceš to přidržet? Kde je ten druhý šrubicový nárazník, ten druhý a ještě jeden byl. Na druhé straně, na zemi. Tak ten nachystá ještě. Počkej, zavolám. Dobrý den, Staněk, startovní číslo 26. Já jsem odstoupil na to olejové čerpadlo, ale my jsme to upravili a mohl bych nastoupit na barák? Až poslední? A není to možné, co? Aspoň tak, jenom tak jako naše, vaše, trošku, co? Ne? A však já nechci na čas, já to sedu. Chápete? Byli jsme u toho, co to je dotáhle? Jo. Všetko, jo? Jo. Dobré. On se představuje Martine, ty vole. A já jsem si myslel vždycky, že Martine, ahoj. Nebo takového. Že si týkáme, Martine. Ten je natáhlý ten vrchní? Ten je ta piču na prase. Ten je uší na prase. Ten je na to. Kurva. Jdeš tak uvidíš. Pojďme narazit, tu vyhráme 2 sety. Ne, no nakonec. To je věc? To je píče, že to je věc? Velké. Máš to? Máš? Ježiš, to nejde. My jsme na vás čekali teď, vole, auto nikde. Jediné auto.
Jednička, počkej, to není nasazené, pomalu to ještě. To je málo. Křížák. Teď. Zatáhni. Hoši, krásná práce, kurva. Zaslužená odměna. Pičo mistři, vole. Čus. Ahoj. Dodrápané. Jaké jsou pocity, vole? Ale dobré, hlavně, že to je na trati. Všechno dobře dopadlo, tak my jsme spokojení. Já doufám, že to roztrhá, vole. Jako teď doufám, že bude trhat časy jako. Hoši, tu cihlu bych zebral a nechal za rámou.